Dobrý den, vážení přátelé. Dovolte mi, abych pro dnešní den otevřela písmo svaté a přečetla vám z knihy Žalmů, Žalm 119, od verše 1. až 8. a z 1. kapitoly od verše 17. až 24. Blaze těm, kdo žijí bez úhoně, těm, kdo se řídí Hospodinovým zákonem, blaze těm, kdo jeho svědectví se drží, těm, kdo jej celým srdcem hledají, těm, kdo se bezpráví nedopouštějí, neboť po jeho cestách kráčejí. Ty jsi vydal svá pravidla, aby se svědomitě plnila, kéž jsou mé cesty zpevněny, abych dodržoval tvé zákony. Budu-li dbát všech jeho příkazů, zahanben nikdy nebudu. Chválit tě budu, Hospodine, se srdcem upřímným, tvým spravedlivým soudům, když se naučím. Tvé zákony chci dodržet, jen prosím, neopouštěj mě. A od verše 17. Dopřej svému služebníku, abych žil, tvé slovo, abych naplnil. Mé oči otevři, abych uviděl, uviděl úžasné věci ve tvém zákoně. Na zemi jsem jen cizincem, své příkazy mi neskrývej. Mou duši stále stravuje touha po tvých pokynech. Okřikuješ pyšné, jsou proklatí, proklatí od tvých přikázání zbloudilí. Zbav mě zahambení a potupy, vždyť držím se tvých svědectví. Vládcové zasedají a pomlouvají mne. Tvůj služebník zatím přemýšlí o tvých zákonech. Tvá svědectví jsou mi rozkoší, jsou mi rádci nejbližší. Amen. A ještě bych přečetla krátký úryvek z Matoušova evangelia ze 6. kapitoly, verš 19 až 21. Neukládejte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res, a kde je zloději vykopávají a kradou. Ukládejte si poklady v nebi, kde je neničí mol ani res, a kde je zloději nevykopávají a nekradou. Neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. Amen. A tak, milí přátelé, opět se setkáváme při krátkém zamyšlení nad písmem svatým. Jistě, že každý z nás chce žít šťastný život. Šťastný a spokojený. Ale každý si pod štěstím představuje trochu něco jiného. Někdo dobré bydlení, dobrý plat, hezké oblečení, drahé mobily, luxusní auta, ale také společenství v práci i v rodině nebo dosažením určitého postavení. Někdo se soustředí více na hmotné zajištění, jiný hledá náplň svého života v úspěchu, v titulu, ve společenském postavení. A opět jiný klade důraz na zabezpečení své rodiny. Není to hřích, usilujeme o tyto hodnoty. Potřebujeme mít nějaký cíl před sebou. Potřebujeme pro něco žít. A člověk má právo na kousek toho štěstíčka. Ale kolikrát ho máme mnohem více, než jsme ochotni uznat. A než vůbec vnímáme. Se štěstím je to tak, jako se zdravím. Když je máme, nebereme ho na vědomí. Teprve když je ztrácíme, uvědomujeme si, jak je zdraví pro nás důležité. A není to pro každého samozřejmé. Někdy si přítomnost určitých hodnot a darů uvědomujeme až v konfrontaci s ostatními lidmi, kteří jsou na tom mnohem hůře nežli my.
Například po návštěvě v nemocnici si začneme zdraví daleko více vážit. Při zprávách o zemích, kde jsou války, násilí a hlad, začneme doceňovat i ty naše, někdy se nám zdá, že ne zrovna dobré, hmotné zajištění. Rodinné zajištění, rodinné štěstí, dostatek jídla, zdraví a všechno to, po čem toužíme, to jsou hodnoty, z nich se můžeme právem radovat a být za ně vděční Bohu i lidem. Nesmíme se však domnívat, že v jejich dosažení je splněn úkol, který nám je dán, že tyto hodnoty nám přinesou štěstí a absolutní uspokojení. Všechno to, po čem toužíme, můžeme získat, ale nemusíme být spokojeni a vnitřně vyrovnáni. Máme je, ale můžeme o ně ve vteřině přijít. Jsou relativní, nedokonalé a jsou to pomíjivé hodnoty. Ježíš Kristus neměl ve svém životě mnoho z toho, co spojujeme se štěstím a co ke štěstí počítáme. Neměl žádný majetek, nedosáhl za svého života slávy u lidí, neměl stálou střechu nad hlavou. Byl v opovržení u farizeů i u Piláta, stál před soudem židovským i římským, nedral se dopředu, ale pro druhé učinil velmi mnoho. Dnešní text nás chce oslovit, že život pro druhé je víc než honba za věcmi. Nejde jen o to žít, užít si a mít se dobře, ale především o to žít dobrý a pravý život. Boží láska se nemusí projevit v tom, že se nám dostane v plné míře toho, čemu říkáme štěstí. O to všechno můžeme přijít. To vše se může proměnit ve střepy a v popel. Ten, kdo to zakusí a přesto se drží Boží pravdy, může vyznat společně se žalmistou. Ač mé tělo i mé srdce chřadne, Bůh bude navěky skála mého srdce a můj podíl. Hle ti, kdo se tobě vzdálí, zhynou. Ty umlčíš každého, kdo poruší ti věrnost. Mně však v Boží blízkosti je dobře. V panovníku Hospodinu mám své útočiště. Proto vyprávím o všech tvých činech. A tak by to bylo pro dnešek vše. Chtěla jsem mít ještě pokračování, ale to si necháme na příště. Nebude to trvat dlouho, abychom nezapomněli ještě tento text. Ale přeji vám všem, abyste se samozřejmě měli dobře. Abyste měli všechno to, co považujete za štěstí. Ale abychom si uvědomili ty pravé hodnoty, které by nás měly provázet životem, o které nikdy nepřijdeme. A tak závěrem, že bychom nemuseli hromadit, protože to nám štěstí nepřinese. Ale přátelství, láska a mít dobré kamarády, to je pro nás to nejdůležitější. A tak vám přeji, abyste měli ty skutečné a pravé přátelé a kamarády. Budu se s vámi těšit zase brzy, na shledanou.